myslím, že podstatnou část toho kiovského bloku proležel Jaromír v trávě se svou ženou Sasankou, nenechal se rušit, to by si bylo pro něho typické. Teď jsme ve Strážnici. Do Strážnice se Nečasová rodina přestěhovala, protože jeho tatínek byl ředitelem této školy, které se za mých gymnazijních studijních let říkalo Senokřupka, ale ve své době to byla hospodářská škola, kdy ještě hospodářství něco znamenalo. Vidíte předtím sochu Vincůra od Uprky, Franty Uprky, ale chci říct, že Jaromír mi kdysi vyprávěl, že tam při odhalování té sochy, kterou snad objednal jeho otec, poprvé měl zásadní erotický zážitek, který zde mohu sdělit, protože na panstvo Stasova, čili rodina malíře Frolky, přijeli na kočáru a sestra malíře Frolky, když seskakovala, která chodila vždycky v kroji, to byla malérečka lidová, Roska Falešníková, když seskakovala z kočáru, tak se jí zvedly sukně přímo přes zraky maličkého Jaromíra a nenosila spodní prádlo. Takže Jaromír fascinovaně zíral, co se pod těmi sukněmi objevilo a říkal, že ho to poznamenalo na celý život. Tak, podívejte se, toto jsou pokračovatelé, to je vnuk Slávka Volavého. Muzika Strážničan a Slávek Volavý byl přítel Jaromíru. Jaromír se, jak víte, podílel taky dlouhá léta na programu strážnických slavností, mě osobně tam v roce 86 dovlekl. A když kluci začnou hrát, tak se objeví fotografie, na které z druhé strany napsané my se Slávkem Volavým před sochou Gorkého v Moskvě.